Trenér, jak celkově hodnotíte vystoupení týmu na turnaj v Benátkách na Dizeru? No tak vzhledem k tomu, že ten první zápas určitě nesplnil to, co jsme od něho očekávali, hlavně co se týče výsledku a určitých věcí ve spojení s agresivitou dohrávání a celkově pohybem, tak Bohemka nás jednoznačně přehrála bylo vidět, že ne náhodou v té lize se umístila na takové místě, na jakým se umístila, protože ta jejich hra byla založena opravdu na pohybu, na, na variabilitě a my jsme si s tím neuměli rady. Takže po tom prvním utkání panovala velká nespokojenost, ale ve druhém zápase, když jsme si něco řekli k tomu prvnímu zápasu, tak se hráči z toho použili, poučili a bylo vidět, že pokud jsou schopni běhat a dostupovat hráče, tak pak si vytvářejí golové příležitosti a ten výsledek s takovým týmem, jako je Slovan Bratislava, který jak historicky, tak i fotbalově dneska, ale i počas celé sezóny předvádí na standardní výkony. My jsme se jim vyrovnali, dokonce si myslím, že v určitých momentech zápasu jsme byli lepší, tak tohle jsou ty věci, od kterých se musíme odpichnout. Dá se říct, že právě proti běhavé bohemce se projevil ten program, který jste minulý týden absolvovali? Nikdy nebudu obhajovat hráči, že jsou unavení, nebo že jsme v zátěži. Všichni týmy trénují, všichni, všichni, hráči prostě jsou v této fázi přípravy unavení a to je přesně ta věc, jak se umí v té unavě pracovat a to je to, co už před tím turnajem jsem říkal klukům, že to sice můžou odběhat stovky kilometrů, ale když to neprodají na hřišti, tak je to k ničemu. Dostal jste šanci mladíkům i hráčům, kteří jsou na zkoušce v Hradci. Je někdo z nich, kdo by vás nějak výrazně potěšil? Já si myslím, že z těch mladých mě potěšili všichni, takže tam určitě nebyl nikdo, kdo by, kdo by nějakým způsobem měl přehnaný respekt ze soupeře, takže ti kluci na to, jak jsou mladí, si myslím, že si s tím poradili. Co teď bude následovat? Určitě se ta tréninková zátěž trochu změní? No změní se v tom, že trénovat budeme dál, trošku se změní obsah těch tréninkových jednotek, ale už od pondělí naběhneme znova na další ten týdenný mikrocyklus, takže odpočíneme si zítra a od pondělí se znova do toho pustíme.